S každým novým školním rokem na žáky čeká ve škole po prázdninách nějaká ta novinka. Na žáky základní školy v Teplicích nad Metují čekalo za jejich školou jedno velké překvapení v podobě nového workoutového hřiště, které jim bylo slavnostně otevřeno na konci jejich prvního školního týdne. Přišel jeden mladík tady z Teplic, Šimon Černý, který nás požádal, jestli bychom se nezamysleli a nepostavili tady něco podobného, co on někde viděl na svých studiích ve velkých městech. No a tak jsme začali koukat na internet a sledovat, kde se co dá koupit. Tak nacházíme se v oblasti Adržbecko-Teplických skal, což je vlastně tělocvična pro horolezce. Takže věříme, že řada dětí, které tady budou cvičit na tomhletom, budou třeba horolezci, možná gymnasti, rozhodně jim to přispěje pro rozvoj svého těla. Všichni žáci mohli nejen zhlédnout slavnostní přestřižení pásky, ale také si sami poprvé vyzkoušet své první pokusy o zdolání všech částí hřiště. Jsem moc ráda, protože si myslím, že je důležité, aby takovéhle věci vznikaly, aby jsme děti vytáhli nejenom ze školy, ze školních lavic, ale taky doma od domácích počítačů. A myslím si, že právě tímhletím workoutovým hřištěm děti získávají jakousi šanci znovu se vrátit ke své přirozenosti. Dále proběhla exibice sportovců ze skupiny Art Moving, na ní žáci získali tu správnou motivaci a pár rad, které jim určitě pomohou do budoucích zážitků na hřišti. Hlavně bych jim popřál, aby se nezranili a s opatrností a aby jim to vydrželo, aby posilovali a zdokonalovali se a našli si třeba partu kamarádů, s kterými budou chodit ven a cvičit a najdou v tom prostě zalíbení a sport. Žij sportem i ty! Pro zprávičky z Teplic nad Metují, Pavla Hajpišlová.